Dnešní kauza soudkyně Barbary nám nabídne odpověď na otázku, zda střepy opravdu přinášejí štěstí. Zdálo by se, že nikoliv, že je to jen pověra. Střepy totiž přivádějí k soudu sebevědomého mladíka Romana Černého. Roman žaluje svého strýce Milana Černého proto, že mu způsobil majetkovou újmu. Zkrátka střepy. Možná by Roman neměl být tak zaslepený. Možná by měl místo žaloby uvěřit tomu, že strýc mu vlastně věnoval štěstí. Ale byl by to hodně násilný výklad, když uvážíme, s jakou zarputilostí a zlobou bude strýc svému synovci odporovat. Dobrý den. Děkuji. Posaďte se, prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatele Romana Černého proti odpůrci Milanu Černému o návrhu na náhradu škody podle paragrafu 1014 a paragrafu 2894 a náhradu nemajetkové újmy a ochrany osobnosti podle paragrafu 13 odstavce 2 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Na návrhu trvám. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Romanovi Černému je 22 let. Je to pracovitý a cílevědomý mladík. Po ukončení stavební průmyslovky nastoupil jako technik do stavební firmy a i přes své mládí se vypracoval na zástupce mistra. Říkají o něm, že za pár let se stane mistrem. Nesmysl? Pomlouvači o něm tvrdí, že podlézá majiteli firmy a že se každému zalíbí a vnutí. Ale Roman na pomluvy nedbá. On má plán. Mistrem se chce stát do 25, do 30 založit rodinu a po 30 vlastní firmu. Ten náš Roman, Románek, ten nám pěkně povyrostl. Býval to dřív docela dobrý kluk. Ale co z něho vyrostlo za drzýho zprátka, to jsem ještě neviděl. A co se taky divím, že je to vlastně syn mýho bratra, toho hajzla. Toho nemůžu ani cítit. Pane odpůrce, postavte se. Souhlasíte s podaným návrhem? Absolutně nesouhlasím. To je nehoráznost, tady to. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Milan Černý je strýc navrhovatele. Jak říká, po světě chodí už 52 let a jako obchodní zástupce firmy vyrábějící motorové oleje se setkal už s různými lidmi. Ale ještě nikdy nenarazil na většího parchanta, než je jeho vlastní bratr. Jeho a celou rodinu nenávidí. Jinak se Milan považuje za slušného člověka, který ctí pravidla. Pravidla je třeba dodržovat. Nejvíc doma. Milanův pohled na svět lze shrnout do jednoho slova. Patriarchát. Strýc je magor a diktátor, který si myslí, že může rozhodovat o životě jiných lidí. Teda přesně o životě mý tety Veroniky a sestřenice Jolanky. Pane právní zástupce navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, můj mandant se domáhá zaplacení symbolické náhrady škody za poškození dobrého jména, za poškození pověsti, za způsobenou psychickou újmu a za zničení dárků. Konkrétně starožitné vázy rodinného klenotu, který z cest po světě přivezla prababička mého mandanta. Jde o pozlacenou vázu z období vlády čínské dynastie Ming, jejíž hodnotu odhadl soudní znalec na 900 tisíc korun. Dále vázané kytice v hodnotě 1325 korun. Podnětem k návrhu je nesnesitelná situace v rodině, kterou chce můj mandant tímto zastavit. Proto z principu požadujeme pouze náhradu škody ze zničenou kytici v plné výši a také 5000 korun za psychickou újmu, kterou můj mandant utrpěl. Především ale trváme pro uklidnění situace v celé rodině na jasné omluvě pana odpůrce vůči panu navrhovateli. Doklady, odhad soudního znalce a účtenku od zakoupené květiny přikládáme k návrhu jako důkaz. Můj mandant chtěl tyto dva dárky v rámci rodinné tradice předat své sestřenici Jolaně Černé, dceři pana odpůrce. Odpůrce však před zraky mého mandanta a přihlížejících sousedů oba dárky zničil a mého mandanta nevybíravě urážel.
Navrhujeme, aby odpůrce zaplatil velmi symbolickou částku náhrady škody v součtu ve výši 6 325 korun a dále, aby uhradil náklady soudního jednání. Děkujeme. Tak, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Pane navrhovateli, v jakém vztahu jste s panem odpůrcem? No, pan odpůrce, to je můj strýc. Jako, mýval jsem ho rád, ale to byl fakt lepší chlap dřív. Teď už to o něm říct nemůžu. Co si to dovoluješ, ty smrade jeden? Teď to říkám, tak podívejte se, co říká. Pořád mě jenom osočuje něčím a já to nechápu. My jsme si vyslechli, pane navrhovateli, obšírný návrh, který tedy vyřkl pan právní zástupce. Mě zajímá opravdu, za jakých okolností mělo dojít ke zničení těch dárků. No, to bylo tak, že moje sestřenice Jolanka, tak ta slavila narozeniny, své 18. No a bylo to na tom pozemku, kde... A oslava se konala na pozemku pana strýce? Jo. Dobře. Oslava to se konala tam, no, přesně. Dobře. Vy jste předal ty dárky své sestřenici? No, to bohužel jsem se k tomu ale nedostal právě. Z jakého důvodu? No, z toho důvodu, že jsem vešel na ten pozemek a když jsem kráčel přesně tam, kde se slavila na té terase ta oslava, tak najednou vyšla teta, tam měla skleničky nebo něco takového. No a řekla, že bych tam odsad měl jít pryč. Proč byste měl jít pryč? Sdělila vám důvod? No, právě kvůli tady tomu tvrdohlavci, teda, pardon, kvůli mýmu strejci. Tak to je ten důvod jako takovej právě. On by vás na té oslavě vaší sestřenice neviděl rád? No právě, že vůbec. On právě, jako že vůbec. Nemá rád mě. Vy jste poslechl vaši tetu? No, ne tak úplně, no. Protože jsme se ještě bavili, o tom nějak dohadovali a já jsem říkal, že fakt potřebuju té Jolance dát tu kytku, že to pro mě fakt má nějaký smysl, nějaký symbol je v tom. Dobře, v pořádku, já vás zastavím, já se vrátím k té situaci, kdy vám vaše teta oznámila, že byste raději měl odejít. To znamená, že vy byste mohl na té oslavě vyvolat nějaké problémy. Jaké problémy? No, já bych problémy žádný nedělal právě, mě jenom šlo o to dát Jolance právě tu kytku a tu vázu. A tu vázu. Hmm. Jakým způsobem jste se rozhodl tedy, že ty dárky vaší sestřenici dáte? Vy jste se rozhodl, že s těmi dárky odejdete, nebo že jí to nějakým způsobem předáte? No právě tady v tom všem ta situace byla strašně kritická, ale já jsem teda vymyslel aspoň jednu jedinou věc, jakou? Když mě teda k tomu nenechali jakoby jí to předat osobně. Takže ona tam má okno a pod tím oknem má takovou zahrádečku, o kterou se stará, má jí fakt ráda. Tak mě napadlo, kdybych jí to tam dal, no. Aspoň něco. Celou aspoň vázu s tou velikou kyticí. Přesně tak, že by jí to překvapilo, no. Toto jste sdělil tetě, když vám řekla, že byste měl odejít? Jo, tetě, tý jsem to sdělil. A té to nevadilo? Aspoň, no, ona aspoň ví a ctí naší tradici totiž. Jakou tradici, pane navrhovateli? Bylo to tak, že tehdy moje prababička pořídila pozlacenou vázu z Číny. No a my jsme v tom měli takovou symboliku, že se vždycky předávala, když byl někdo plnoletý. Takže já, když jsem zrovna ji dostal já, tak jsem dostal ještě k tomu takový nápad. Fakt byla pro nás strašně důležitá, pro babičku velice symbolická věc. A věřili jsme v to, já teda začínal taky. Z jakého taky důvodu byla symbolická ta váza pro vaši babičku tak silně, že si přála, aby ta váza putovala celou rodinou vždy, aby byla darována někomu, kdo má zrovna z rodiny 18 let? Jakou měla symbolickou hodnotu? No. Ona hlavně už jenom, že to byla taková pradávná a tak, byla ještě k tomu pozlacena. A ono člověk, když něčemu věří, tak ono to má pro něj hodnotu jako takovou. Takže já si myslím, že to bylo takhle. No a já jsem teda tomu začal taky věřit, když to teda tehdy prababička vymyslela. No a napadlo mě a byl jsem teda strašně rád za to, že jsem mohl já dát sám osobně Jolance tu vázu. No ale bohužel jsem se k tomu nemohl dostat, protože ten rapl tam pořád. Vy jste nemohl tu vázu odevzdat té vaší sestřenici, jak jste si umínil, z jakého důvodu? Takže on mě spatřil, no a začal teda tam na mě křičet, jako co tady dělám, a že mě nikdo nepozval. Už no, taky, že nepozval. Ale nejhorší bylo, že on se ještě k tomu všimnul té vázy, takže mi to... Kterou jste instaloval pod to okno té vaší sestřenice. Takže můžete pokračovat. No a najednou v tom se teda všimnul té vázy a říká, co to je za kýč, a ať si to vezmu sebou. Váš strýc věděl, že se jedná o tu putovní vázu, o tu rodinnou tradici? Věděl to? No jako možná to věděl, ale rozhodně to nectil. On naší tradici nikdy nectil. Co mi táta říkal, tak on dokonce ani prabábinku vůbec nemusel k tomu a celkově on se celý život odjakživa separoval od naší rodiny. Dobře, takže co se dělo dál na zahradě
strýce. No tak začal tam dělat strašný humbuk, začal tam křičet všechno, že i sousedi to museli slyšet, že se z toho rozštěkal pes a bylo to fakt strašný, akorát jsme tam dělali nějaký představení. Já vás ještě zastavím. Vy jste oznámil vašemu strýci, že se opravdu jedná o dárek pro vaši sestřenici z vaší strany? Vy jste mu řekl, že se jedná o vázu, kterou hodláte s tou kyticí předat té sestřenici k 18. narozeninám? To jste mu řekl? No jasně, já jsem se tak nějak snažil, ale on stačil jenom ten první pohled, když on zjistil, že tam jsem, tak začal už vyvádět, že člověk mu nedokázal pořádně nic vysvětlit. Co na vás křičel přesně? No, křičel na mě, že jsem uchylák a takovýhle věci. Byl u toho nějaký svědek? Svědek? No tak těm sousedům jsme udělali fakt pěkný divadlo, to ne, že ne. No ale ještě... Takže Jola... všichni sousedi slyšeli, jak na vás váš strýc křičí, že jste uchylák. Přesně tak. Nevím, jestli měli otevřený okna, byli na zahradě, to si nejsem jistý, kdo všechno to slyšel, ale jsem si určitě jistý, že Jolana v tu chvíli nás spatřila v oba, že tam jsem já, že tam je strýc. No a začala říkat něco o tom, že chce mít klidnou oslavu a takovýhle věci. No na ní začala štěkat jako pes, ať vypadne a že to není vůbec její starost, jestli to vyřeší sám. Dobře, budu se dále ptát na tu vázu. Vy jste se rozhodl tu vázu tedy z toho pozemku pana odpůrce odstranit? Vy jste se rozhodl si ji vzít, nebo jakým způsobem to pokračovalo? Nebo jste chtěl odejít? Bylo to tak, že jsem chtěl odejít jednoznačně jenom s tou vázou, protože jsem viděl, v jakým on byl stavu a tady to všechno. A najednou on, jak si ji právě všimnul, tak už ji začal brát do ruky a tady to všechno. Tak já jsem z toho byl úplně nesvůj. Samozřejmě jsem chtěl si ji vzít naspátek, ale co on udělal? No? On prostě tu vázu vzal, vylil tu vodu, ty kytky najednou spadly na zem, on je pošlapal, ale ještě někam zakopnul. No tak já jsem tu vázu fakt chtěl dostat, že jo? Já jsem mu ji nemohl nechat, já si myslím, že by ji rozbil. No nebo a dál, jak jsem to si myslel. No dál to bylo tak. Že pak jsme teda... Jste si vědom, že jste se choval na jeho pozemku trošku zvláštně, když vám řekl, abyste opustili jeho pozemek? No jasně, to jsem si vědom, ale jde o to, že já jsem koukal na jeden pořad právní v televizi a tam je jednoznačně, tam říkali, že svůj majetek si z cizího pozemku můžeme bezodkladně vzít. A já jsem mu to celou dobu vysvětloval. Takže jste trval na tom, že si tu vázu, přesně, že já bych i odešel, ale... On majetek, mi nechtěl vrátit nechte můj, mě domluvit, majetek, vy jste pardon. Trval tedy na tom, že tu vázu, která prozatím byla vaším majetkem, že si ji z toho pozemku pana odpůrce odnesete, je to tak? Přesně tak. Dobře, takže jak se to vyvíjelo dál? No vyvíjelo se to tak, že on celý nějaký zas v těch svých náladách, zas tam řval, všechno tady to, no a on jí po mně z ničeho nic pak hodil. Najednou z ničeho nic, co jí po mně hodil. To myslíš že... vážně tady to? No to myslím úplně vážně. Ty jsi po mně hodil a vůbec ti bylo jedno, jestli něco cenného nebo necenného. Prostě nechápu, proč jsi mi ji nemohl podat, že jo? Ty jsi mi hodil a co asi, tak já jsem ji nechytil, že jo? A celý naše dědictví, tady to všechno je pryč. Ty si uvědom, co říkáš. Ty si uvědom, co říkáš. Jako, tady jsi pod přísahou, tady musíš mluvit pravdu. Teď já přísahám, já s tím nemám problém. Děkuji vám, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, můj mandant žádnou hmotnou škodu nezpůsobil. Škoda vznikla přičiněním navrhovatele. Navrhovatel i přes výzvu mého mandanta, aby opustil pozemek, na pozemku setrvával. Vázu s květinou si rozbil sám svou neopatrnou manipulací. Požadujeme zamítnutí návrhu v celém rozsahu a odmítáme úhradu nákladů soudního líčení. Děkuji. Děkuji. Tak, pane odpůrce, postavte se. Nyní máte prostor, abyste tedy soudu sdělil svou verzi toho příběhu. Vy jste bránil panu navrhovateli, aby si z vašeho pozemku tu vázu odnesl? Tak to určitě ne. Pak jste mu ji hodil? No, tak to taky ne. Paní soudkyně, to bylo tak... On přišel a já jsem mu říkal, aby z naše oslavy odešel. Jo? Já jsem mu říkal, on chtěl dát dceři vázu, nicméně já jsem mu říkal, jako, že tu si může vzít potom, až někdy jindy, že ať odende z té oslavy, to je soukromá akce. Jo? A já jsem po něm chtěl jenom, aby zmizel, jo? Protože otravoval naše ovzduší, otravoval narozeniny naší dcery, tuto slavnost, kterou my jsme si představovali, že oslavíme nějakým způsobem, jo, a s lidma, který jsme si mi pozvali. A ne, že sem jako přijde nějaký takovej, jo, a bude tam dělat problémy.
Pane odpůrce, vy označujete pana navrhovatele, který je vaším synovcem, nějaký takový? On patří do vaší rodiny? No tak, on jako do mojí rodiny přímo nepatří. Je to syn mého bratra. To znamená, že máte příbuznou krev? No, tomu jako taky těžko můžu teďka uvěřit, protože jako s ním jako příbuznou krev, to se dá těžko tomu uvěřit. No, taky nejsem nadšenej teda úplně, co poslouchá. Tak, no. Dobře. Pane odpůrce, já to všechno zkrátím, protože my jsme slyšeli tu situaci, jakým způsobem probíhala. Mě zajímá váš pohled tedy na to, jak se ta váza přesně rozbila. Je pravdou, že vy jste ji hodil panu navrhovateli a on ji nestihl zachytit a tím pádem se ta váza rozbila? No tak to určitě ne, paní soudkyně. Takhle, já jsem ho vyzval, aby opustil náš pozemek, že on začal něco vykládat, něco o nějakých tradicích, nebo takhle, tak já jsem mu tu vázu jako podal a on ji upustil a váza se rozbila, že jo? Takže jako já jsem pane odpůrce, to znamená, že vy tvrdíte, že pan navrhovatel tu vázu rozbil sám? Přesně tak, já jsem ji po něm nehodil, přece nesu debil, abych po něm házel skleněnou vázu, jako to se může rozbit. Jako to snad napadne úplně každýho, takže jako tady je vidět, jak pan navrhovatel jako si vymýšlí. Tak, pane odpůrce, mě by ještě zajímalo, co si myslíte o tom tvrzení, že jste pošpinil jméno, tedy v okolí toho vašeho bydlení, jméno pana navrhovatele. Jako? Že jste mu způsobil újmu na pověsti tím, že jste na něho křičel, že je úchyl. No však, taky to nebylo bez důvodu, že? Protože on je stejně jako jeho otec, že? Taky takový problematický člověk. Jo, to znamená, že tvrzení pana navrhovatele o tom, že jste na něj křičel, že je úchyl, nepopíráte, ano? To nepopírám. Dobře. Děkuji. Soudu to v tuto chvíli stačí. Můžete se posadit. Pane právní zástupce navrhovatele, vy máte nějaké doplňující otázky k panu odpůrci? Ovšem. Prosím, postavte se. Děkuji za slovo. Pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, prosím vás, proč jste nerespektoval vůli vaší dcery, která se vyjádřila, že jí nevadí přítomnost jejího bratrance na oslavě jejich narozenin? Tak, jí to nevadilo, ale mě to vadilo. No ale byla to snad její oslava, ne vaše. No tak to teda jako, on neměl vůbec pozvánku. A co? Jak o tom víte, že nebyl pozván? No, tak jako nikdo nic o nějaké pozvánce neříkal. Pane odpůrce, můj mandant obdržel od vaší dcery pozvánku. Já osobně jsem ho nezval. A jako byl to můj pozemek, můj barák, jo, naše oslava. On pane odpůrce, to není žádný problém. To, že vy nevíte o žádné pozvánce. Vaše dcera poslala mému mandantovi pozvánku, na které doslova se píše tohle. Romane, přijď na moje narozeniny, chci tě tady. Jolana, konec citátu. Pane právní zástupce, ano, potvrzuji, tato pozvánka je součástí spisu. Prosím, můžete pokračovat. Děkuji. Já co na to řeknete? To sfalšoval určitě. Proč by to dělal? Proč by to podle vás dělal? No tak proč by to dělal? Jako, chtěl dělat problémy zase. Že jo, pořád dolezal za to naší Jolanou. Jako jo, tady teďka něco vykládá o té váze a já nevím, jaký měl důvody. No, to by měli on sám, jako co chtěl. Pane odpůrce, vy docela zvláštním způsobem zmýšlíte o mém mandantovi. Alespoň to dáváte najevo. Mě by zajímalo, co zatím je. Vy máte pocit, že vás tento mladík nějakým způsobem ohrožuje? No tak. Protože já vím od něj, že 4 roky jste s ním nepromluvil. O co tam jde? Já se teda přiznám, jako s jeho fotrem, s tím jsme přerušili kontakty už před 4 rokama. To máte pravdu. Jako a já si nepřeji, aby jako kdokoliv z naší rodiny s nima udržoval kontakty. S celou jeho rodinou, nejenom s ním. No ale a na tom já trvám. Ale to, že vy jste přerušil kontakty s rodinou mého mandanta, to ještě neznamená, že ty kontakty přerušili i vaše děti. Máte pocit, že to je dostatečný důvod pro to, abyste ničil dárek, který můj mandant přinesl vaší dceři? Já jsem žádný dárek neničil, jako to zase jako nepřehánějte, pane advokáte. Já bych se k tomu chtěl vyjádřit asi tak, že jako tam je také vliv toho, že ten jeho otec vlastně ten dělal problémy už dříve, jo, a mám s ním nějaký
nevyřízené věci, které mě do dneška tíží. Jaké problémy, pane odpůrce? No tak, tam bylo to, že ono toho bylo víc. Jo, ale co bylo asi základ, takže vlastně po smrti našich rodičů tam mě obdalo pěkný majetek. Jo, tam jako, když on něco potřeboval, ten jeho fotr, tak jako to jsem mu byl dobrý, ale když já jsem něco potřeboval, tak to se na mě pěkně vykašlal. A když jsem potřeboval půjčit peníze, tak tož bylo opravdu velmi nutné, tak jako to mě neznal vůbec. Dobře, pane odpůrce, já tohle to chápu. Každá rodina má, jak se říká, své kostlivce ve skříni. Nicméně, tady je předmětem tohoto jednání rozbitá váza ve vysoké hodnotě a taky, jak to říct, vlastně újma na cti mého mandanta. Jo? Takže mě zajímá, jak tyhle ty vaše osobní problémy s otcem mého mandanta souvisí s rozbitým dárkem pro vaši dceru. No, protože on je stejně jako jeho fotr. Já vám nerozumím, tak mi to vysvětlete, prosím vás. Co tak tím chcete říct? Je to děvkář, úchyl. Cože? Prosím. Já, že jsem děvkář? No. Ty zmlkni, ty jeden smrády. To se mi omluvíš teda pěkně. Co jsi to říkal? Daj ty slova. Já tě srovnám, jako že uvidíš. No. Tak, pane odpůrce, tady nikoho srovnávat nebudete. Tady budu srovnávat pořádek v této jednací síni, budu srovnávat já. Takže se uklidněte, jinak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Rozuměl jste tomu? Ano. Pane právní zástupce, pokračujte. Děkuji. Pane odpůrce, já nevím, jak jste dospěl k tomuto závěru, k tomuto vašemu pohledu na mého mandanta, ani mě to v podstatě nezajímá, nesouvisí to s meritem věci. Nicméně vaše dcera je dospělá a může se stýkat s kým chce, je vám to jasné? No, to teda ani náhodou, jako to byl můj barák a dokud ona bydlí v mojím baráku, jí za moje peníze, spí v mojich peřinách, tak bude dělat to, co řeknu já. A ať je jí třeba 50. Je to jedno, bude poslouchat. Pane odpůrce, odpovězte mi, prosím vás, jasně. Byste po mém mandantovi hodil tu drahou vázu tak, aby se rozbila, protože se mstíte mému mandantovi za činy, které vám způsobil jeho otec? Já se nikomu nemstím. Jako on mě chtěl napadnout. Vás chtěl napadnout? No ano. Vy jste si najednou vzpomněl, vás chtěl napadnout chlapa v plné síle? Když před chvílí jste říkal, že vy ho srovnáte. Vy snad máte z mého mandanta strach? No tak, já jsem neřekl, že mám strach. Já jsem řekl, že jsem se lekl a že mě on na mě vylítnul. Jako jo, já jsem se leknul. Vylítnul jsem tam přišel. Ano, vylítnul. Takže jste tu vázu hodil. Jako nekladete mi slova do úst, já jsem ji nevhodil. Já jsem říkal, že na mě vylítnul. Tak jsem mu tu vázu podal. Jako že ji pak on upustil, jako to už je jeho věc. V tom afektu, jak jste měl strach, jste mu ji podal. Ne. Jako on si ji vzal, on byl rozčilený. Jo, a pak tu vázu upustil. Ta váza se rozbila a ta kytka, ta se celá polámala. A vy jste rozčílený nebyl? Samozřejmě. Jako, ale jako pravda je, že tu vázu upustil on. Já jsem mu ji podal, já jsem mu ji nehodil. Děkuji, pane odpůrce, nemám další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, děkuji. Prosím. Pane odpůrce, můj kolega vás tady chtěl trošičku vyprovokovat, takže klid, my si to teď tady všechno v klidu ještě jednou probereme. Pochopila jsem správně, že tady navrhovatel zdědil po svém otci jisté vlastnosti a určitý morální profil, který vám se jeví jako závadný, je to tak? To je skoro úplně přesně, ano. Ano. Zaznělo tu, že navrhovatel okukoval vaši dceru. Máte proto nějaký důkaz? No, byli jsme toho svědkem, já i moje manželka. Když jsme byli před 5 rokama na dovolené v Chorvatsku, tak tam jsme byli svědky toho, jak on se pořád plížil za naší dcerou, pořád byl s ní, pořád jako on maní otravoval a to měla tehdy teprve 13 roku. To by snad úplně hráblo, ne? A co se tam stalo v tom Chorvatsku? No tak co se tam stalo? Tak já jsem říkal, holka jako dospívala, že měla 13 roku, začala myslet na kluky, no tak on pořád sní, že? A jako že jo, pak si může každý domyslet, co se tam asi mohlo dít. No já jsem asi takhle, když jsem jako ho viděl, jak se vedou za ruku s Jolanou, tak jako to jsem ještě přešel. Jo, to jsem jako neřešil. Jako ale jednou, když vezl za Jolanou do sprchy, no, jako omylem, co říkal, jo, tak jsem se teda neudržel a je pravda, že jednu jsem mu ubalil teda. Ano, to? Takže vaše dcera byla ve vývinu a on jí vlezl do sprchy. Přesně to byl tak jediný případ, nebo byly ještě jiné případy? No, potom, když jsme se vrátili do Čech, tak to pořád za ní dolízal. Jako já jsem říkal bratrovi, ať si mladýho usměrní.
že jo? Jenomže on to bagatelizoval, jako že se nic neděje a takhle, no a pak přišly další věci jako nějaký a problémy, jak byly na světě. Že zemřeli vaši rodiče. Zemřeli moji rodiče, přesně tak. Tam a váš bratr vás údajně měl zkrátit o dědictví, přesně, ano? Přesně tak, jako tam jako to bylo tak, že vlastně umřel otec, pak 3 měsíce potom umřela matka a on do ní tak hučel, že pak jako normálně zdědil jako lepší polovinu toho dědictví, jo? Ano. Mluvili jsme tady o tom, že bratr vám, cituji, oblejzal ženu. No. To bylo v jaké době? No tak to bylo asi půl roku potom, když jsme u nich byli na návštěvě ještě, tak to jsem s Jilanou vyjel na kole, protože jsem si říkal, a není holka pořád doma, že jo? Tak jenomže jsme píchli kolo, no, tak jsem se vrátil pro duši, že, k ním domů. No a co jsem tam neviděl? No, viděl jsem, jak se jeho fotr sápe na mou manželku. Na vlastní oči jsem to viděl, no, na vlastní oči. Zakročil jste tehdy? No jasně, že jo. Jsem mu rozbil držku jako, a pak jsme se zbalili a jeli jsme dom. Takže od té doby se nechcete s nikým z jeho rodiny bavit? No to absolutně ne, jako vůbec s nikým. Jak na to mám snad právo, jako a to je moje morální povinnost, jako se s nima nestýkat. No chápu. Takže, když jste tehdy spatřil synovce na svém pozemku, ještě jste už věděl, že obtěžoval vaši dceru, chtěl jste ho tedy vyprovodit a navrhovatel v té chvíli si sám rozbil tu vázu. No, chtěl jsem ho vyprovodit, on tam začal něco blekotat do nějaké tradici nebo tak něco jako, kdo by ho poslouchal jako, takový nějaký pohádky tam jako, to mě nezajímalo, že? Jenomže já jsem mu řekl jako, že na soukromém pozemku, že tam nemá co dělat, no, že je, můžeme zavolat policii, že? Jako kdybych mu dal tenkrát přes držku, jako taky, jak stejně jeho fotrovi, tak jako bylo by to problému a vůbec bychom tak nemuseli být do soudu. Ano, ano. Takže neoprávněným vstupem na pozemek se navrhovatel dopustil trestného činu. Takže vy jste vlastně projevil velkorysost a navrhovatel? No, říkám, ten na mě vlítnul, no tak jsem mu tu vázu dal, no. A on, že ji pak rozbil, jako, že ji upustil a pak ji rozbil, jako ta váza se rozbila, jak spadla na zem, že? Ty kytky se polámaly, no tak to už je jeho problém. Dobře, děkuji vám. Nemám další otázky. Děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, máte otázky k panu navrhovateli? Ano, děkuji. Postavte se. Pane navrhovateli, proč jste tehdy neodešel, když vás o to tady pan odpůrce žádal? No já fakt jsem jí potřeboval tu vázu dát, tak ona má pro naši rodinu to má strašnou cenu. Jí to předat přímo v den těch narozenin a tady to všechno, mělo to cenu pro moji mámu, pro mýho tátu, pro moji prababičku, mělo to cenu pro všechny. Ano, to a on to tady tím vším zkazil. Jen tak rozbil. Můj mandant vám přeci řekl, že si pro tu vázu můžete přijít později. No jasně. Proč jste tedy neuposlechl majitele pozemku? No tak to bylo tak, že fakt jsem jí to chtěl v ten den dát a nebo si to vzít s sebou a ne mu tam nechávat svoji vlastní věc na náhodě, co se s ní bude dít, že jo? To jako já si myslím je docela pochopitelný. Ano. Jenomže Jolana Černá, jak vy tvrdíte, která vás tam pozvala, není majitelkou pozemku. No jasně, ale... Rozumíte mi. Takže ona evidentně o pozvání svému otci neřekla a když on si to tedy nepřál, měl jste v tu chvíli odejít. To sice jo, ale tak přece jenom ten den byla plnoletá, tak jsem myslel, že taky o něčem může rozhodovat sama ale nebo tak. Ale tohle je váš velký omyl, ona tehdy nebyla plnoletá. Plnoletosti nabyla až přesně ve 20 hodin 47 minut a tahle ta událost se stala v odpoledních hodinách v 15 hodin. Takže plnoletá rozhodně nebyla. A vy jste tedy zasáhl do soukromí majitele pozemku a neuposlechl jste ho, ani když vás žádal, abyste odešel, neuposlechl jste ho jako zástupce nezletilé. Takže vy jste tam zkrátka neměl co dělat. A to, že jste si rozbil vázu, to už bylo jenom důsledek vašeho předchozího jednání. Vázu jsem se nerozbil teda. Tu vázu. Děkuji, nemám více otázek. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky ke svému mandantovi? Paní předsedkyně, my bychom počkali až na výslech, paní svědkyně. Dobře, děkuji. Můžete se tedy posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědkyni Jolanu Černou.
Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? No tak, tamhle můj táta a tamhle můj bratranec. Vy jste byla stranou navrhovatele předvolaná jako svědkyně ke svědecké výpovědi. Víte proč? Ne. Nevíte? Jolano. A co jsi čekal, že řekne? Dobře, tak. Děkuji vám, paní svědkyně, v tuto chvíli to soudu tedy stačí. Pane právní zástupce navrhovatele, prosím, můžete začít s výslechem svědkyně. Děkuji za slovo. Paní svědkyně, já vás chápu, určitě věřte mi, protože ono není snadné stát před soudem a svědčit proti svému vlastnímu otci, ale no, jste slušně vychovaná dívka, ale je potřeba, abyste nám řekla pravdu. Prosím vás, paní svědkyně, můj mandant vás zahlédl, jak pozorujete celý ten incident, který se udál na té vaší předzahrádce s tou vázou a s květinami. Takže prosím vás, víte, co se tam stalo? Vím a lhát už nechci a ani nebudu. To je taky správně, když jsme si to slíbili. Tak proč lež mýho tátu, Romane? Takhle to být přece nemělo. Co nemělo být? Jako, paní svědkyně, teď, jako za to se musí omluvit, jako, že to tak nemělo být. Tak. Co si domlouvali? Pane odpůrce, já vás požádám, abyste zachoval klid, ano. Pane právní zástupce, pokračujte. Děkuji. Paní svědkyně, máme tomu rozumět tak, že vy nechcete svědčit? Rozmyslela jsem se. Já vám rozumím, ale jsou chvíle, kdy je potřeba ctít zákon a poslušnost vůči těm nejbližším musí tak trošku stranou, i když to může mít nepříjemné důsledky. Tak prostě řekněte, prosím vás, jak to bylo s tou rodinnou vázou. Viděla jste přece, kdo ji rozbil, ne? Viděla jste to? Tak, pane právní zástupce, já vás přeruším. Máte pravdu, máte naprostou pravdu. Je třeba ctít zákon, lépe řečeno, občanský soudní řád. Proto připomínám, že svědkyně jako v přímé příbuzenské linii má právo odmítnout svědeckou výpověď dle paragrafu 126 odstavec 1 zákona číslo 99/1963. A já jí tuto možnost v tuto chvíli dávám. V tom případě, paní svědkyně, musím znát jasně vaše stanovisko. Přistoupíte k tomu kroku a svou svědeckou výpověď odmítnete, anebo budete pokračovat ve svědecké výpovědi, která ovšem také nese svá pravidla, protože pokud budete vypovídat křivě, tak se dopouštíte trestného činu a rázem můžete být postižena tedy nějakým dalším důsledkem. No, tak já budu pokračovat. Rozhodla jste se tedy pokračovat? Ano. Dobře, děkuji. Takže pane právní zástupce, můžete pokračovat. Já bych zopakoval tu otázku, jak to teda bylo s tou vázou, paní svědkyně? No, viděla jste to? Ano, táta mu vázu podával a Romanovi vypadla z ruky. Cože? To není pravda. To není pravda tohle. Já jsem tě viděla, on ti podal a ty si pak upustil. No tak teda, to je pěkný. Takže můžeme jít konečně všetci dom, jako to se skončilo, že jo? A ty hajzle malej, jeden, jako tebe před barákom nechci ani vidět, jako... Takže, pane odpůrce, postavte se. Věřte tomu, že o konci líčení rozhoduji já, o tom nebudete rozhodovat vy. Pokud se vám tady nelíbí, tak vám nabídnu možnost, abyste z této jednací síně odešel. Jestliže tady chcete setrvat, tak se dle toho budete chovat. Posaďte se. Paní svědkyně, já vám zopakuji opravdu otázku. Vy jste tedy viděla, jak předmětnou vázu upustil pan navrhovatel. Je to tak? Ano, táta mu vázu podával a Romanovi pak vyklouzla z ruky, no a roztřískala se. A roztřískala se, ano. Takže, ano. Pane právní zástupce, chcete pokračovat ve výslechu? Ano, jistě. Paní svědkyně, proč jste slíbila navrhovateli, že dosvědčíte opak? Proč jste sem chodila, když nemluvíte pravdu? Námitka? Kolega nařkl svědkyni bez důkazů z křivé výpovědi. Námitka se přijímá. Pane právní zástupce, vy můžete nějak obhájit svůj výrok? Paní předsedkyně, já jsem byl svědkem toho, jak před líčením paní svědkyně řekla panu navrhovateli, že viděla, jak tu vázu rozbil její otec, tedy pan odpůrce. Tak... No to si asi holka něco vymyslela, jako udělala si... Pane právní zástupce... Jako, jak jistě... Pane odpůrce, nebudete hovořit, když hovoří soud. Pane právní zástupce, jak jistě víte, soud nebude přihlížet k výrokům svědkyně, které zazněly mimo tuto jednací síň. Rozumíme si? Rozumím. Dobře, tak chcete pokračovat ve výslechu? Ano, ovšem. Prosím. Děkuji. Tak, paní svědkyně, řekla jste, že už nechcete lhát, budiž teda, pokud jde o tu vázu, tak jste odpověděla podle svého přesvědčení.
Nyní nám prosím vás prozraďte, jaký je váš vztah k panu navrhovateli? Tak je to můj bratranec. No, to všichni víme. Těch kařáuchyl je to. To všichni víme. To je všechno. Mám ho ráda. Ještě jednou prosím. Mám ho ráda. To snad nemyslíš vážně. Ale já ho mám ráda, tati. Ty jsi zbláznila. Jako, díč, jako, co to je za rodinu, prosím tě. Jako, já jsem ti říkal, že s tou jejich rodinou nechceme nic mít společného. Jako, tak prosím tě, jako měj ona mě ohled. Paní svědkyně, udržujete s panem navrhovatelem intimní poměr? Jste partneři? Paní svědkyně, odpovězte na otázku pana právního zástupce a připomínám vám, že jste byla před jednáním poučena o pravdivosti svých výpovědí, také jste slyšela poučení o křivé výpovědi a co z toho vyplývá. Takže odpovězte na otázku pana právního zástupce. Ničeho se nebojte, paní svědkyně. Jste partnery? No, ano, jsme. Dobře. Váš vztah je, řekněme, hluboký? No, tak vídáme se už dlouho. Mě a zajímá, paní svědkyně, vy jste... Cože? Pane odpůrce, mlčte. Mě zajímá, vy jste řekla, že máte pana navrhovatele ráda. No, miluju ho. Vy ho milujete. Dobře. Takže, pane právní zástupce. Děkuji. Paní svědkyně, vám děkuji za upřímnou odpověď. Můžete potvrdit, že jste na oslavu svých 18. narozenin pozvala pana navrhovatele pozvánkou, která je také součástí spisu, konkrétně dopisem, a to i přesto, že váš otec přerušil jakékoliv kontakty s rodinou pana navrhovatele? No, ano, je to pravda. Jen bych chtěla ještě dodat, že já jsem s ním žádný kontakt nepřerušila. Sice si to můj táta nepřeje, ale tak nemůže mi v tom nějak bránit. Vídáme se a bavíme se už dlouho, chodíme spolu už 3 roky. To snad nemyslíš vážně? Ty jsi úplně pomátla. Jako s nima, jo? S takovou rodinou. Ty se dáš dohromady s takovým mladým, který je stejný jako jeho fotr. Jako... Tak, pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, jestliže takto budete zasahovat do výslechu paní svědkyně či do dalšího výslechu, který bude následovat, tak já vás požádám, abyste opustil tuto jednací síň. Opravdu k tomu kroku přikročím. Pak se výsledek tohoto jednání dovíte z úst vaší právní zástupkyně a následně obsílkou. Ale je vám to jasné? Jasný, ale paní soudkyně, že to je incest, jako bratranec a sestřenice. To je hnusný, to není možný, to, aby se tady to stalo. Něco s tím udělejte, paní soudkyně. Pane odpůrce, přestože úlohou soudu není osvěta v oblasti práva, tak já v tuto chvíli udělám malou výjimku. Zákony České republiky, vztah ani sňatek mezi nepřímými příbuznými nepovažují za incest. V tomto vztahu bratranec a sestřenice není nic protizákonného dle České republiky. Rozuměl jste tomu? Uklidněte se a posaďte se. Takže, pane právní zástupce, pokračujte. Děkuji. Paní svědkyně, když jste teda dobře věděla, že váš otec si nepřeje jakýkoliv kontakt s rodinou pana navrhovatele, proč jste ho pozvala na své narozeniny? No, tak já jsem čekala, než mi bude 18. Jinak bych se ho netroufla pozvat. Věděla jsem, že táta bude strašně vyvádět. Znamená to, že na oslavě svých 18. narozenin jste chtěla rodině oznámit, že máte spolu vztah? No ano, tak jsme se s Romanem domluvili, i když on byl trochu proti. Proč? No, bál se, že táta bude vyvádět a bylo by lepší počkat, než Roman dostaví domek, aby jsme se mohli přestěhovat. Ale já jsem ho přesvědčila, že je to dobrý nápad a že to nějak vyřešíme, že už to nechci skrývat. Ale na té oslavě se strašně chytli a nevím, jestli to bylo to nejlepší. Takže jste to nakonec vyhodnotila tak, že to není dobrá příležitost k tomu, abyste to oznámila. No, já jsem se bála. Rozumím. Paní svědkyně, vy chcete žít s panem navrhovatelem? Máte kde bydlet? No, tak Roman koupil pozemek a teď na něm staví domek. Měli by se sem do měsíce přestěhovat. Cože? Jako s tím čunětem ty chceš žít jako Roman v nějaké dřevěné barabizně? Budu s ním žít, ať se ti to líbí nebo ne. Jako, já jsem myslel, že ty jsi slušná holka. Jako, že normálně budeš chodit s tím klukem z té školy od vás. S tím Brejlovem. Jako, já nevím. Ty prostě... Jako, já se tebe stydím. Stydím. Tak, pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, já chápu, že může být malým šokem pro vás to, co jste se právě dověděl, ale chovejte se jako dospělý muž, jako zodpovědný otec a buďte tak laskav. Nepřerušujte výslech, paní svědkyně. Já už jsem vás jednou o to žádala. Rozuměl jste tomu?
Já s vámi hovořím, pane odpůrce. Ano. Tak se posaďte. Pokračujte. Paní předsedkyně, nemám další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, kdy došlo mezi vámi a navrhovatelem k pohlavnímu styku? No tohle, co to je za otázky, to sem snad vůbec nepatří. No, to sem tedy patří. Jo. A já se takhle musím zeptat. Paní svědkyně, prosím vás, odpovězte. Kdy k tomu došlo? Bylo to už tehdy na dovolené v Chorvatsku? Ne, to bylo mnohem později. To už mi bylo 15, tedy pokud míříte k tomuhle. Ano, děkuji. Nemám další otázky. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. V tuto chvíli je váš výslech u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Veroniku Černou. No, konečně jdeš, co? Ty se podívat, jak vychovala svoji dceru, že? Dobrý den. Prosím tě, člověk, už aby všecko mlč. Řešil. Mlč. Jsme u soudu, taková ostuda celý rodiny. Tak, pane odpůrce, já vás důrazně a doufám, že naposledy napomínám, abyste nerušil žádný výslech. Rozuměli jsme si? Ano. Tak, paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Je to moje rodina. Pan odpůrce je můj manžel Milan, pan navrhovatel je můj synovec Roman a tamhle sedí naše Jolanka. Ne naše, tvoje. Jako já s tou holkou už nechci mít nic společného. Jako, tu už nechci znát. Prosím tě, mlč už. Já už to dávno vím. Cože? A co ty víš? Jako, řekni mi, co víš? Řekni mi to. Pane odpůrce, postavte se. Pokud nepřestanete přerušovat, naposledy vám říkám, že vás vykážu ze soudní síně. Posaďte se. Tak, děkuji, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně, můžete klást otázky. No, děkuji. Paní svědkyně, co se odehrálo mezi odpůrcem a navrhovatelem den 18. narození? Můžete nám to popsat? Tak já jsem nesla skleničky na zahradu a viděla jsem, že na náš pozemek přichází tadyhle pan navrhovatel. A řekla jste mu něco? Přivítala jste ho? Nebo co se dělo? Právě jsem mu řekla, že bude lepší, když půjde pryč. Ano, proč? Protože mi bylo jasný, že můj manžel Milan si to nepřeje a že z toho zase budou problémy. A poslechl vás pan navrhovatel? No, ze začátku moc ne, ale pak jsem teda slevila, že tu vázu a tu kytku může nechat přímo Jolance pod oknama. Ona tam má takovou malou zahrádku. Ale pak jsem šla pryč, já jsem u toho nechtěla bejt. Takže vy jste mu řekla, že může nechat vázu pod okny. Takže nechal je tam pan navrhovatel a co bylo dál? No ano, nechal, já jsem mu to teda dovolila, ale pak už jsem víc neviděla, já už jsem u toho nechtěla bejt, ale hlavně jsem viděla svého manžela, který se blížil a bylo mi jasný, že z toho bude zase konflikt. Počkejte, takže vy jste neviděla, co se tam událo a prostě jsem byla předvolaná jako svědkyně? No protože můj manžel řekl, že ten bráchův blbec rozbil vázu a chce to na něj hodit. A že my nebudeme nic s touhle rodinou už mít nic společného, že on si to nepřeje. A že se nenechá tady obvinit z toho, že on něco rozbil, když to bylo úplně jinak. Dobře, děkuji vám. Nemám více otázek. Děkuji. Pane právní zástupce, vy máte otázky ke svědkyni? Ano. Prosím. Děkuji. Paní svědkyně, máme tomu rozumět tak, že jste se vlastně rozhodla, že dosvědčíte svému manželovi něco, co jste neviděla? Já už chci mít klid. My s ním trpíme 19 let. On nesnáší celou bráchovu rodinu, všechny příbuzný, vyvolává pořád konflikty a já hlavně chci to nejlepší pro svoji dceru Jolanku. Jak dlouho víte už o vztahu mezi vaší dcerou a panem navrhovatelem? Asi 2 roky. Kdo vám o tom řekl? Právě dcera mi to. Přiznala se vám?
Svěřila mi to. Jak jste reagovala? Byla jsem z toho úplně zoufalá, nešťastná, protože taková věc, že zrovna v rodině s bratrancem. Proč? Bydlíme na vesnici, je to přece divný. Je to nepřirozený, je to zvláštní. A představovala bych si pro ní nikoho určitě ne z rodiny. No je to přinejmenším netradiční, nestává se to často. Ale, jak už tady zaznělo, zákon to umožňuje. Já jsem si právě o tom četla, že nezákonný to není. A přece jenom je to moje jediná dcera. A když se mají rádi, tak já jim v tom bránit nechci. Já jim jejich štěstí přeju. Cože? Ty se zblázni vás? Jako, ty jsi stejně uchylila jak oni. Ty prosím tě, jako, já vás nesnáším úplně všechny. Já vás mám plný zuby. Jako, vy jste všetci uchylové. Prosím tě, nedělej tady už dost, pane odpůrce, dost, klid. Pane odpůrce, vy máte všech plné zuby. Mně právě došla absolutně trpělivost. Opusťte okamžitě soudní síň, pane odpůrce. Oznamuji vám, že jednání dokončíme bez vás v zastoupení vašeho právního zástupce. Výsledek se potom dovíte po jednání z úst vaší právní zástupkyně a formou obsílky. Teď vám dávám jednu jedinou možnost v tichosti odejít. Pokud toto nebudete respektovat, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 30 000 korun a jednání stejně odročím. Paní právní zástupkyně, dávám vám možnost, abyste informovala svého mandanta, co má udělat. Prosím. Takže? Paní právní zástupkyně? Pane odpůrce, jak jste se rozhodl? Já odcházím. Prosím, můžete opustit jednací síň. Máš to, konečně. Jo, pěkně jste mě podvedli. A s tebou já se rozvádím. No, ale barák bude můj. No to určitě. Pane právní zástupce, chcete-li pokračovat, tak vás žádám o velmi konstruktivní a stručný výslech, abychom toto jednání ukončili. Prosím. Děkuji. Paní svědkyně, proč o tom vztahu nevěděl manžel? Vy jste ho tady viděli. Je to rapl, klepne ho Pepka a já ho budu mít na krku. Prosím vás, jaký je váš vztah k rodině navrhovatele? Já na rozdíl od mýho manžela proti Švárovo rodině vůbec nic nemám. Stýkáte se s nimi? Ano, aby to manžel nevěděl. Stýkáme se, voláme si. Já mám moc ráda svoji švagrovou Mirku. Takže kdyby to nezáviselo na vašem manželovi, tak vlastně vaše rodiny by neměly žádný problém a stýkali byste se bez jakýchkoliv problémů. Bohužel je to tak. Děkuji, nemám další otázek. Děkuji. Tak, paní svědkyně, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nikoliv. A z vaší strany? Děkuji, nemám. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek ve jménu republiky. Právní věci navrhovatele Romana Černého proti odpůrci Milanu Černému o návrhu na ochranu osobnosti náhradu škody ve výši 1325 korun za vázanou kytici a dále o náhradu škody za způsobenou psychickou újmu ve výši 5000 korun soud rozhodl následovně. Návrhu se vyhovuje. Odpůrce je povinen uhradit náklady řízení včetně právního zastoupení proti strany. Soud skončil. Děkuji vám. Můžete odejít. Odpůrci Milanu Černému se rozbil jeho dosavadní svět. Dcera Jolana se ještě v den rozsudku spalila a opustila otcův dům. Dnes už žije se svým partnerem a bratrancem Romanem Černým ve skolaudovaném domku za městem. Mají pohodový a moc hezký vztah. Veronika Černá, manželka odpůrce, si s odchodem dcery začala dělat, co se jí zachtělo. Odpůrce marně řval a vyhrožoval rozvodem. Veronika mu řekla, že ho poslouchala jenom proto, aby dceři vytvořila klidné rodinné zázemí. Ale ve chvíli, kdy jejich dcera odešla, vlastně kvůli jeho chování a kvůli nevraživostem,
které v rodině vyvolával, se rozhodla žít si po svém. Na odpůrce kašle a klidně se s ním rozvede. Milan Černý se rázem stal černou ovcí rodiny a nezbývá mu, než přemýšlet, jak svou rodinu zase spojit.